tohle je ale Opel, to poznám, protože Opel jsem měl. A startovní číslo 33, dvojice, Lukáš Nekvapil, Roman Kostelník. Totiž já ty vypřátelé nevím, jestli už teďka nestartujeme po minutě, takže 33, soutící TNT Počernice, SRO, Lukáš Nekvapil a Roman Kostelník. Thank you.
Absolutně 11. místo ve třídě 6. Klukům se evidentně z auta nechce, tak ono je to takové trošičku divočejší teď ten dojezd, ale to se nám tady u těch jednodenních soutěží stává. Takže 33. Lukáš nekvapil, Roman Kostelní. Ale ne, ani také oni tady mají spoustu svých třídnictvů.